Dobrý den, jmenuji se Martin Zounar a rád bych vám představil výrobky Delimano. Delimano jsem si vybral protože se na něm vaří rychle, snadno a především zdravě. To je pro mě strašně důležitý. Nejenom, že mám hodně práce, ale také mám rodinu, 3letou Klaudinku, která má úplně stejně mrsný jazyček jako její tatínek a maminka. Delimano je ucelená sada kuchyňského nádobí, která je potažená speciální keramickou vrstvou, která umožňuje, že při vaření jídlu zůstává jeho aroma, chuť a samozřejmě svěžest a vitamíny. Co se týká umývání, stačí jenom proud horké vody a je to pryč. Ovšem, co mě na Delimanu vážně fascinuje, to je vaření bez tuku. Vy, kteří jste se rozhodli, že v kuchyni skoncujete s tukem, tak Delimano je jednoznačná volba. Tak co pak pro vás tady máme? Pekáč na pečení, 2 hrnce, pánev wok, 2 pokličky, 1 rendlíček a 1 pánev na smažení. A pozor, špičková pánev na grilování. Dost bylo řečí, pojďme si to názorně předvíst. Zbraně jsou připraveny. Grilovací pánev, typicky zvlněný povrch, keramický povlak, ergonomické držadlo a samozřejmě senzor teploty. Dáme na spodák, trošku pod tím zatopíme, no a mezi tím, než se nám pánev nahřeje, tak co kdybychom si upekli babičiny buchty? Použijeme samozřejmě pekáč Delimano s keramickou vrstvou, nasázíme buchty a pamatujte si, jak babička vždycky vysypávala pekáč, aby se jí co? Při vyklapování, aby se jí nepřilepily, to u nás vůbec nehrozí. A dáme do trouby! Takhle to vypadá, když je pánev přesně připravená na to, aby na ní přistál pořádný flák masíčka. Jdeme na to? Tak pojďme. Toto je krkovice, pánev je úplně suchá, žádný tuk a tady to máme. Slyšíte to? Co? To je hudba, to je symfonie. Takže masíčko se nám peče, upozorňuji, samozřejmě bez tuku, toto je jenom šťáva. Můžete klidně do něj, podívejte se, jak nádherně nám péruje. Ono bude za chvilku hotový, takový medium přirozený. Teďka tam dáme trošku cibulky, tak, dáme segmenty papriky, tak, není problém, trošku žampionů, dobrý, prohodíme. Necháme samozřejmě pít a mezi tím si uděláme přílohu. Já si myslím, že rýži, ta je ideální jako příloha, jak se vaří vám ukazovat nebudu, ale můžu vám říct jenom jednu jedinou věc, že ideální hrnec na rýži a na přílohu je prostě tento. A masíčko už se nám pěkně dodělalo. Všimněte si, že ani grilovací pánev, ani hrnec, ani wok nemají nýty. To znamená, že vám jídlo nemůže za nýty zůstat a dá se absolutně hygienicky ošetřit. Na závěr dáme trošku byliny, no a odložíme. Hop. Pozor, já to cítím, vypadá to, že nám začala malinko vonět babička, naše buchty. Než se dodělají, tak si uděláme připravované soltíčko. Pánev wok, dáme trochu oleje. Podívejte se, jak to krásně do červená, to znamená, že pánev už v tuto chvíli je připravená. Dáme si kuřecí maso, dáme cibulku, trošku česneku, ideální záležitost. Tak, hop, podívejte se, jak se dá krásně obracet na pánvi. Bomba, tak, necháme pěkně zarestovat. Tak, ještě trošku prohodíme. Vidíte, to krásně se tou rukovětí. Paráda, no a já vidím, že už to bude skoro hotové, ale nicméně teprve teďka dosolíme a dopepříme. Tak. No, dáme trošku porku, dáme kapie, ideál, žampionky. Ještě to malinko prohodíme, aby nám to krásně se spojilo. Nasekáme trošku oliviček, jo? A hodíme to dovnitř. A zalijeme smetánkou. Závěrečný to krok. No to je muzika. Tak, soté jak má být. Počkejte, to ne to. Víte, to je vždycky doma máte ten problém s tou vařečkou, že jo? Kam je jako dát, aby to většinou to vždycky oblízneme, ale nebudem to dělat. Kam to odložit? Mám na to fígl, nebo máme na to fígl, nebo Delimano má na to fígl. Podívejte se. Jo? Já si myslím, že to je vyřešený. A teď se podíváme, jak dopadly babičiny buchty. Tak. Jo!
Já jsem věděl, že to ani jinak dopadnout nemůže. I my si s Delimánem uvaříme něco sladkého. Budou to palačinky plněné tvarohovou náplní. Náplň se skládá z tvarohu, ořechového mysli, čerstvých jahod, bílého a červeného hroznového vína. A to vše přilijeme horkým karamelem. A teď si uděláme ty obyčejné palačinky. Rozlijeme po všech stranách a necháme v klidu péci. Vezmeme cukr krystal a pěkně vsypeme. No teď už jenom budeme čekat. Tak se podívejte. Teď se ten karamel krásně stéká po té vrstvě. Vidíte to? A už je dole. Tak v podstatě čistá pánev. A teď už zbývá jenom pomalinku přijít. Pozor, je to horký, ať se nespálíte, bylo by to hodně ošklivý. Tak, teďka buď to můžete udělat jemně kolem, takhle vařečkou. Tak. No a teďka jenom ťuk. Ťuk. Nádobí Delimano s italským designem a s keramickou vrstvou keramika se hodí na jakékoliv vaření. Ať už připravujete snídani, oběd či večeři, nebo nějaký náročný dezert. Prostě na cokoliv. Zároveň získáváte 5letou záruku na celý set. A to si myslím, že je výborná investice. S Delimanem také vaříte zdravě, protože díky keramické vrstvě se k vám nedostávají žádné škodlivé látky. Spoustu dalších tipů, receptů, ale také informací o produktech Delimano získáte na delimano.cz. Delimano, to je prostě pravá chuť jídla.